postele. Vy dva ne. Holí belí, kozy vzelí a čuňátka v petrželi. Abyste věděl, můj táta nikdy nebudete. Snad už to nějak přežiju. Ty postýlky jsou z bomb? Ano, ale jsou už velmi staré a pravděpodobně nevybouchnou. Ale radši se moc nevrť. Pustí. Přečteš nám pohádku na dobrou noc? Ne. Ale my bez pohádky na dobrou noc neusneme. No, tak to vás čeká dlouhá bezesná noc, že ano? Dobrou noc, ať vás blešky koušou celou noc. Protože blešek a jiný havěť tu jsou tisíce. Jo, a myslím, že ve skříni bydlí bubák. Dělá si srandu, Agnes. Je překrásný.